No, tak stalo se to tak nečekaně, protože po operaci prostaty se, nevím z jakých příčin, rozmnožil zlatý stafylokok a vlastně celé tělo se dostalo do skepse. Přestaly fungovat orgány jako ledviny, plíce a trávení, takže odvezli pana pacienta na jednotku intenzivní péče v Jihlavské nemocnici. Tam ho uvedli do umělého spánku a v podstatě čekali, jestli nějaký orgán naskočí. Takže nebyla dobrá prognoza. Zůstala jsem úplně sama, protože vlastně jsme jenom my dva a dcera bydlí v zahraničí. No úplně zásadně. To je prostě něco neskutečného, protože je to v podstatě 24-hodinová služba, protože jste ve střehu, jako i v noci se může něco stát, může spadnout z postele, může se ucpat katéter, může se cokoliv stát a vy musíte být furt ve střehu. To znamená, že je to strašně psychicky náročný. Začnete ráno hygienou, že ho omejete, očistíte zuby, pak vlastně musíte vyprázdnit sáček, protože máte močový katéter, musíte ho nakrmit, dát mu jídlo. Podařilo se po 2 letech, že si sedne a máme takový stoleček, který se dá zasunout až pod postel, takže dneska už jí jakoby sedě, ale tenkrát se musel krmit, protože z té nemocnice přišel i s pravou rukou částečně ochrnutou. Potom musíte ho přebalit, klínky, musíte dbát na to, aby dostal všechny léky včas, musí mít dostatek pití, musíte sledovat, aby měl režim pitný, aby denně dostal do sebe 2 litry tekutin, aby ty ledviny neselhaly zase. 3x denně to jídlo a vlastně to mytí a taková ta služba s tou hygienou, to bylo úplně největší problém. Když máte pacienta hodně nemocného, tak si můžete na úřadě práce vyřídit příspěvek, protože Integrovaný centrum sociálních služeb má všechny služby placené. Když si smluvně jako dohodnete, tak oni skutečně pomůžou úplně se vším. Mají přenosnou vanu, že toho pacienta i na lůžku vykoupou, po případě nakoupí, převlečou postel, uklidí, když potřebujete, nebo protože já taky nejsem úplně nejmladší a zdravá. Veškerou službu, co si tak představujete, tak tam si můžete nasmlouvat a oni jsou schopni všechno zajistit. No a vůbec největší služba, která mě vrátila zpátky do života, to je ta jejich odlehčovací služba, kde můžete na určitý daný čas omezený přemístit toho pacienta a můžete si odpočnout a můžete si jet na dovolenou. A tam ta péče je tak úplně tak perfektní, tak jako externích pracovnic. Já jsem se teda seznámila s těmi, co sem chodí, takže Evka ze Šárku jsou úplně ty nejlepší, skvělý holky, který, bez kterých bych to nedala. Protože oni přijdou a smějou se a zpívají si a vlastně přinesou do toho domova i určitou dobrou náladu a tím mi pomáhají nejenom fyzicky, ale pomáhají mi i se s tím srovnat a být taky veselá. Součástí té péče musí být ještě souběžně takzvaná domácí ošetřovatelská péče a tu poskytuje oblastní charita. A tam jsou zase pracovnice, které mají základní zdravotní vzdělání, takže oni chodí třeba nabírat krev, protože manžel je diabetik, chodí vlastně měřit tlak, chodí proplachovat katetr a ještě k tomu pak jsou rehabilitační sestry a zajišťují jako cvičení toho pacienta jak na lůžku, tak i mimo lůžko. A tohleto ty služby jsou všechny, ale jako už na zdravotní pojišťovnu. Samozřejmě, protože já s počítačem pracuji hodně, já vlastně nakupuju a všechno objednávám, nechodím nikam, ani nemám čas, že? Takže já ty online služby používám. A online služby a kurzy by byly úplně vynikající, protože to si v klidu doma, až máte třeba večer čas, tak si to nebo v noci, tak si to prostě pustíte kdykoliv a můžete to využít. Takže online kurzy jednoznačně ano.
Ten komplex služeb, když tam bude a ty kontakty budou na jednom místě, tak budou úžasný, protože na tom začátku jste opravdu bezradný. Já jsem vůbec nevěděla, kromě toho, že jsem koupila postel polohovací, tak ostatní věci jsem nevěděla vůbec, kam mám zavolat, kam mám jít. A je toho moc. Od toho úřadu práce, příspěvku, přes objednání těch služeb, přes tu charitu, přes obvodního lékaře, přes toho lékaře, který ho v nemocnici udržoval. A tenhle ten soubor služeb a kontaktů by byl úplně úžasný. Péče se hradí z toho, že si vyřídíte ten příspěvek. Existují 4 stupně a podle toho jsou odstupňované ty příspěvky. Ten příspěvek vlastně na toho pacienta a ten pacient si z toho má platit službu, kdo o něj pečuje, toho ošetřujícího, plus teda služby, které jsou externí. Odlehčovací péče se platí úplně. Naši pomoc potřebují klienti se zdravotním nebo fyzickým omezením. Každému klientovi nastavíme individuální plán, dle jeho jako potřeb, přání, s čím potřebuje pomoci a podle toho plánu vlastně pak probíhá péče u klienta v domácím prostředí. Takže my pomáháme s osobní hygienou, která probíhá u imobilních klientů na lůžku. To používáme třeba lavůre kažínky a nebo nafukovací lůžko. Dále pomáháme s přípravou a podání jídla a pití, provádíme dohled nad léky, pomáháme s úklidem domácnosti, doprovody k lékařům a spousta dalších služeb. Nejsme 24 hodin k dispozici, ale máme možnost být u toho klienta v domácnosti 3x denně. To znamená ráno, v poledne a večer. Je to do nějakých 20 hodin do večera, do 19 většinou. Záleží právě, jak ten člověk, ten klient, v jaký míře prostě je soběstačný. My když jdeme na péči, tak už tak nějak o tom klientovi něco víme. Víme, jaký je, co by potřeboval, ale stejně potom se s ním seznámíme hlavně my a my zjistíme veškeré potřeby. Klienti jsou na to sami, jelikož spousta rodinných příslušníků byli daleko nebo nemá ten čas, který by jim chtěli věnovat. A to my samozřejmě chápeme, proto se snažíme jim vždycky poskytnout a pomoct, jak se dá. Někteří klienti jsou na to úplně sami. Máme péče, kde jsou v domě v bytě 24 hodin, 7 dní v týdnu, vyloženě sami. A musí jim stačit naše péče 3x denně. To znamená, že tam máme ve většině případů vlastně všechny úkony, skoro co máme, ať je to ta hygiena, příprava, podání jídla, dohled nad léky, koupel v nafukovací vaně, nákupy, úklidy a snažíme se, aby ten klient cítil co nejlíp. Našimi klienti jsou nejvíce seniori, že jo? Lidi s psychickým i postižením, fyzickým, jsou to i mladí lidi, kteří mají roztroušenou sklerózu, nebo nějaký handicap, špatně vidí, slyší, opravdu jakoby máme široký spektrum klientů. U starších lidí už je to většinou demence, Alzheimer, Parkinsonova choroba, mrtvice taky. Takže oslovíte naši organizaci a tam se domluvíte na šetření s naší sociální pracovnicí, která přijde na šetření do domácnosti, kde se domluvíte na určitý úkony, na pomoc, kterou budete potřebovat. Sepíše se ten individuální plán. Pak už začnou docházet pečovatelky v určitý čas, určitý dny, na kterých se domluvíte a začne péče. Kdybyste potřebovali pomoc ohledně péče, tak je potřeba kontaktovat Integrované centrum sociálních služeb v Jihlavě.